Čau, tady Kory z Metal Shop TV. Čas utíká, takže je za námi první polovina roku 2021. No a to znamená, že je ideální čas popovídat si o tom, jaké metalové desky nás letos zatím nejvíce oslovily. Jdeme na to. Takže jsem tady opět v Praze s mým věrným a ctěným kolegou Rudym Rusem. Čau, Rudy. Dlouho jsme se neviděli. Asi tak 10 minut od toho, co jsme točili rozpitváno Iron Maiden. Toto jsou taky ty trápné momenty, to byly taky hokejový, že išli si dávat. No, můžem to dát ještě jednou, jestli chceš. Ještě raz. Čau, jsem šťastný, že tu můžem být. A jsem rád, že mě vodí po nádherné Prahe. Cítím se tu fantasticky. Po Prahe, jo? My tak hovoríme na Slovensku. A jo? Ne. Co? A máte třeba na Slovensku dobrý jako vztah k Praze? Máme veľmi dobrý vzťah v Prahe, aspoň tí ľudia, s ktorými sa ja stretávam, tá moja bublina, veľmi radi chodíme do Prahy. Prahu stále máme za, nechcem povedať, že naše hlavné mesto, ale za našu srdcovku to bez debaty áno. Jaký nejlepší koncert si zažil v Praze, Rudy? Asi som toto už spomínal, ale Slayer, System of Down, oktobri 1998, z prvého radu. Dobrý. Tak to byla minulost, už poměrně dávná minulost. A tu zrazu rok 2021, tak toto preletilo. Sedíme tady pod mostem a budeme si povídat o metalu. Jsme pod mostem, vůbec tu nesmrdí, je to tu příjemné, voňavé, skatery se tu o to starají, nech žijí skatery pražský. Smrdí to tady teda rozhodně méně než na tom nádraží, kde jsme natáčeli rozpitváno Slayer a Rammstein, tam dokonce i nějaký pavouček na nás. To bylo děsivé, ale stálo to za to. Stálo to za to. Tohle bude stát taky za to, protože si budeme povídat o 5 nejlepších metalových deskách první poloviny roku 2021. Rozhodli jsme se, že to uděláme tak, že vždycky řekneš ty 5. místo, já 5. místo, 4. a takhle dál. No ale úplně na úvod se tě zeptám, jak hodnotíš tu albovou nadílku první poloviny tak nějak komplexně? Já jsem velmi spokojený. Já si vždy na začátku roka hovorím, že ak vyjde 12 albumů, které by som si chcel koupit na CDčku, tak budem spokojný a už teraz mám 12 albumov určite. Čiže tých 5 bolo dosť náročne vyberať a myslím si, že z týchto 5 väčšina zostane veľmi, veľmi vysoko až do konca roka. Vynikajúci rok, dobré veci vychádzajú. Ešte jedna poslední otázka k tomuto. Zatím je to skvělý. Na co se třeba nejvíc těšíš v té druhé polovině? O čem už víš, že prostě musíš slyšet? Asi Carcass nový v septembri vychádza Carcass. Zatiaľ obal roka pre všetkých nás vegetariánov. Co třeba, zásadná vec. Co třeba Megadeth? Vyhlížíš to? Má výsť nový Megadeth? Měl by. Ja som taký sklamaný z tej aféry s Elefsonom, že ja ani sa neteším na ten album. Mustaine ma sklamal. Veľmi dobre to okomentoval kamarát Darkmoor na metalopolis.net, že na čo sa oni hrajú, čo sa tvária kapela, ktorá potrtkala polku Ameriky v 80. rokoch, sa zrazu bude tváriť, fúha, ty si onanoval pred nejakou videokamerou a proste hodia kamaráta cez palubu, nepostavia sa za kolegu. Tam aj je, tomu rozumiem a aj sa mi to veľmi, veľmi nepáči. Tam je jedna vec, že ho vyhodili, což presne tak, jak říkáš, že tomu bych třeba jako nějak rozuměl, i když se mi to jako úplně taky nelíbí, ale pak to rozhodnutí, že dokonce přetočí ty jeho basový party, to už je úplně taková... Úplně ho vymazat ho... Jenom aby jako ukázali, že prostě... Že oni jsou lepší lidé, alebo čo se hrá. Zvláštní. Ale těšíme se stejně. Třeba možná vyjdou ještě i Rammstein, možná Slipknot se mluví. Bylo by to super. Možná Iron Maiden. Ale Trivium nový vyjde. Myslíš, že bude celá deska? Zatím máme single. Dobré věci vycházejí. No chore, ten single vyšel zrovna dnes, uvidíme, kdy vyjde tohleto video, ale zatím jsme ten single slyšeli oba dva přesně jedenkrát a oba dva jsme se shodli na tom, že... Ne. Ale možná, že až vyjde tohle video, tak budeme oba říkat, že je skvělej. Takže... Že ten Matthew to opět raz dokázal. Ta se to dokázal. Tak a pojďme už ale k tomu, proč tady jsme. A to říct si za nás 5 nejlepších metalových desek tohoto roku. A začne Rudy. Ako host začínam zo Slovenska. Prinášam na 5. mieste francúzsku kapelu Fractal Universe a ich The Impossible Horizon. Neuveriteľne nádherný technický death metal. Ak ľúbite muziku, v ktorej sa toho veľa deje,
tak toto je to správne, čo potrebujete. Technicky vymakané, krásne nápady, striedajú sa vokály, čisté, melodické, s agresívnymi. Je tam saxofón. Milujem saxofón. Saxofón je aj na novom albume od At The Gates, ale ten nie je až taký dobrý ako nový Fractal Universe. Videl som ich naživo pred Obscurou minulý rok v bratislavskom Randale. Aj to už bolo super, aj naživo im to fantasticky hrá. Toto je jedna z kapiel, ktoré by ste mali sledovať, lebo to je jedna z kapiel, ktorú čaká veľká budúcnosť. Fractal Universe. Hmm. Ty máš, Rudy, veľmi rád progresivitu ve svým metalu, že jo? Zistím, že asi áno, že retro ma baví pri kapelách, ktoré to robili odjak živa. Nemám rád mladé kapely, ktoré sa príliš obracajú k hudbe, ktorá sa hrala v 80-tych rokoch, 70-tych. Ne, nemám rád proste, keď niekto objavuje dávno objavené. Musí to robiť naozaj s vynikajúcimi pesničkami, aby ma to bavilo. Ale väčšinou mám rád, keď sa to vyvíja. A keď sa tak pozerám na týchto mojich top 5 za rok 2021, tak všetko sú vlastne veci, ktoré sa nejakým spôsobom sú moderné niečím. Uh-huh. Tak. Ty máš koho, Honziku? Ja mám na 5. místě kapelu, americkou kapelu Beartooth. A jejich novou desku Below. Viděl jsem, že si je taky přidával do svého playlistu, takže... Ano, já ti za to děkujem, za tento nápad, to jsem úplně od teba odpajcel, ukradl jsem ti to. A je to vynikající nástroj aj na to, aby som sledoval, čo sa mi páči v priebehu roka. Tak, tak. Že týchto 5 albumov tam zostáva stále a zostane až do konca roka a obmieniam to krásne. Občas je to náročné vybrať niečo, čo vyhodím. Lebo sa mi páči, že ty máš 20... Takže počkej, ty to máš dokonce takhle, že tam necháš niektoré veci až do konca roku, jo? No, tie, ktoré sa mi veľmi páči a tam zostanú. Možno obmením v rámci albumu tie piesne, ale ten interpret asi zostane. To, čo sa mi veľmi páči, zostáva. To som nevedel, to som obohacen. To si... Ty máš 20, ja mám 22, lebo 22 je moje obľúbené číslo a chcel som mať viac piesní ako ty. Ale zostávajú... a vyhadzujem a je to super nástroj, že je to ako tí zlatokopy, čo v tých veciach vlastne preosievajú a drahokami zostávajú. Takže drahokam Fractal Universe a tvoj Beartooth. Beartooth Below. Taková věc, hodně mi to připomíná loňský Bleed From Within. Mm-hmm. Tuším, jsem je dal taky do top 10 nebo top 15 nejlepších. Je to taký deset. Metalcore, nadupaný, melodický, príjemný, krásny, strašně silná energia, hej, dobré. Tak. To už vyšel celý album? Ano, minulý týden tuším. To jsem ještě nepočul. Single se mi páčili. Trošku metalcore, občas dokonce třeba i trošku do trashe, maličko, útržky. A občas zase jdou úplně někam jinam a člověk z toho cítí takovou tu tendenci jít samozřejmě cestou toho amerického, jak se tomu říká, active rock radio, nebo jak se říká butt rock. Mimochodem víš, jak vznikl pojem butt rock? On je to takový sprostej pojem pro ty kapely typu Three Days Grace a Shine Down a takový ty kapely, ono, že bat je zadek, takže taková zadnicová muzika. Okay. Ale původně to vzniklo Buto jako... Butterock. Ano, ano. Okay. Ale původně to vzniklo tak, že ti američtí DJs v rádiích, ti jako v rockových rádiích říkali We are playing nothing but rock. Z toho to pak vzniklo, že jo. A oni furt hrají dokola, těch asi 5 kapel to točí. A takhle to tam je. No a ti Beartooth mi právě připadají, že docela kombinují to nejlepší z těch prvků. Metalcore, maličko trash, nějaký prostě prvky a ten batrák. A je tam taká ta rádiová, taký ten čah na bránku. Snáze se zalíbit, mít ty hity, ale není to vůbec špatný, je to určitě jako, co si budeme povídat, nakonec ten batrák nebo active rock jsou třeba i Chevelle. A to si můžeme říct, že to je velmi skoro na pátém místě, to je krásná hudba, hej. Takže tohle to určitě. Řekl bych o tom, že pokud třeba by v NHL, v té herní sérii, se někdy zase rozhodli tam zařadit jako nějaký metalový songy, což nevím, jak to v současnosti je, ale když jsem byl malej, tak to tam prostě všude bylo, tak tohle je naprosto ideální. Prostě muzika, u který si sedneš, baví tě to, je to má taký, to sílu. Je to taky Five Finger Death Punch pro inteligentních lidí. Tak, přesně tak. Děkuji, Rudy, já mám docela rád, no jakž takž Five Finger Death Punch, takže dělal jsem s nimi párkrát rozhovor, takže tak.
Ještě bych zmínil docela inovativní breakdowny tam mají. Okay. Není to úplně taková ta největší klasika, která je teď úplně všude. Jsou toho miliony a je to už docela nuda. Takový ten breakdown toho nejklasičtějšího ražení, kdy prostě jako čekáš, že to přijde, pak to přijde a zní to přesně tak, jak bys jako čekal zhruba. Tak. A mimochodem budou hrát v roce 2022 těsně vedle tebe ve Vídni. Samozřejmě minou Prahu. S kým? S Motionless in White. Okay. Což jsem chtěl říct, že to je trošku podobná kapela jako Motionless in White. V Česku jsou určitě populárnější Motionless in White. A myslím, že pokud máte rádi Motionless in White, tak byste mohli zkusit i Bertův. Jdeme na čtyřku. Rudy. Koho máš na pí na štvorky? Jdeš ty tak? Tak jedu teďka, jo. Tak já jedu čtyřku. To bude asi jméno, který ti něco řekne. Určitě bude to Cannibal Corpse a okay. Violence Unimagined. Cannibal Corpse mi docela připomíná i třeba Napalm Death. V tom stylu, že Napalm Death jsou to hlavní jméno v grindcore. Pokaždý se může spolehnout na to, že prostě vydají něco, co bude super. Cannibal Corpse vlastně to samý. Napalm Death samozřejmě trochu více rozpínají ten svůj zvuk, třeba na té poslední desce. Ale ta letošní deska Cannibal Corpse, to mi přijde teda jako death metal, jako prvotřídní kvality. Je a to, podle toho, jak se tváříš, tak nevím, jestli... Je to velmi šťavnaté. Mně se to z death metalu asi z takého naozaj rýdzeho death metalu, to mám aj já najvyššie. A já, toto sa mi páči, že oni, aj keď vlastně od toho albumu Bloodthirst od roku 1999 už len tak trošku, že nadstavujú kašu, neviem, ako by som to nazval, ale je to viac menej to isté, ale stále veľmi dobré, viac či menej dobré. A tento 2021 Violence, nepredstaviteľné násilie, sa mi páči naozaj veľmi. Čiže chválim ťa za to tvoje štvrté. Videl si Erika Rutena, jak hrál ten Condemnation Contagion, nebo jak se to jmenuje ten song, ten playthrough na kytaru? Ne. Šílenost. Já myslím, že ten člověk tam padne. On skvělý gitarista. Skvělý. Producent. Mimochodem, měl jsem to štěstí dělat rozhovor s Paulem. A je super vidět, že člověk, který to dělá už vlastně několik dekád, tak mi tam říkal, že nikdy se nenadřel na desce tolik jako třeba na té novince. No. Což je super, že mají prostě po těch letech tu tendenci se posouvat. A když člověk tu desku poslouchá, tak jako nemá důvod tomu úplně nevěřit. To se krásně doplňáme, lebo Paul Mazurkiewicz je jediný, s kterým jsem zase já rozhovor s Cannibal Corpse nerobil. So všetkými ostatními jsem robil. S Georgeom a dokonce s Petom O'Brienom. Ještě v 99., keď nastúpil do Cannibal Corpse z Nevermore, tak jsem s ním robil rozhovor. No. Dopadol poměrně smutně, snad se z toho nějak dostane. A poslední věc, kterou bych tý desce řekl, tak je to, že vyšly singly před deskou. A byl jsem hodně zvědavý, jak vlastně ta deska bude znít celá, protože jsem si říkal, jako jestli to nebudou super singly a pak jako nějaká výplň. Paradoxně, a to už jsem říkal, tuším v té recenzi, co jsme točili pro Metal Shop TV, že se mi nelíbí nejvíc ty singly, ale ten prostředek té desky. Condemnation Contagion, Sound Kill Devour a Ritual Annihilation, kdy to více groovuje, je to trochu pomalejší, ale je to brutální. A je to skvělé. Je to nadupané, no. U mě na štvorke dání Vola a ich Witness. Witness a po dvoch fantastických albumoch nahrali ďalší výborný. Oni sú naozaj skvelí progresívni muzikanti. Je to také mešu džentovsko, čertovsky, popovo, chytľavé. Refrény majú ako z najlepších popových piesní 80-tych rokov, že keby si odtiaľ odmontoval tvrdé gitary, tak to stále funguje. A opäť je niečo, čo ten metal dokáže priniesť do niečoho špeciálneho, nového. A naživo to hrá krásne. Videl som ich vo Viedni s Katatóniou a Agent Fresco. A bol to krásny koncert. Vola, veľmi som sa tešil, že budú na Brutale. Nebudú, snáď o rok. A Vola Witness, no naozaj tie gitary, masívne steny gitár a do toho nádherný melodický vokál, neskutočné nápady. These Black Clothes beriem za jednu najlepších metalových piesní v roku 2021. Ty si je tuším teďka zařadil do vysílání Pop Metal. Pop Metal som, hej, urobil som... Respektíve díl Headbanger FM nazvaný Pop Metal. Ano. Opravdu bys to nazval Pop Metalem, pokud tu kapelu někdo nezná? To asi nie, ale keď si to pustíte, tak pochopíte, prečo
operujem s tým slovom pop, ktoré vôbec nemusí byť hanlivé a v prípade mm-hmm. vola ani nie je hanlivé, že naozaj ten význam to má, že je to veľmi, veľmi melodické, chytľavé a opäť také rádiové, aj keď tie gitary sú asi príliš tvrdé na bežné rádio, dokonca aj rockové bežné. Poslouchal jsem a má to rádiové prvky, ale když kytary do toho udeří, tak jde to na všechny strany. Ale rozprával jsem se o tom s gitaristami a je to skôr práca v štúdiu, že naživo už to hrá. Nie sú to až také steny, že to je naozaj nahrávaných uh-huh. 20 gitar na sebe a navrstvené krásne. Z albumu to hrá asi inak ako naživo. Dobře. A keď tá energia koncertná, ako som spomínal, veľmi silná v prípade kapely Vola. Čiže toľko štvrté miesto. A na treťom mieste tá kapela, kde sa pretneme, Gojira. Gojira. Gojira pre mňa dokázali, že sa nemusíme báť, že vždy tu budú veľké metalové kapely. A ten album je fantastický. Nech si kto chce, čo chce, hovorí. Je to vynikajúca nahrávka od začiatku do konca. Aj také tie utajené veci sú tam veľmi silné. Aj tá Alice in Chains hitovka je tam veľmi silná. Taký ten nápev tibetských mníchov, tak ako sa túl hrajú s rytmami a nejak šamansky sa nám vedia do mozgu dostať, tak to isté Gojira robí s týmito mníchskými tibetskými popevkami a krásne. Celé dobré. Tá Amazónia, obrovská hitovica, proste Roots, Sepultúrovské, úplne ukázali, že vlastne odkiaľ idú, že boli revival Sepultúrovský, hrajú to tvrdšie, agresívnejšie ako Sepultúra. Ale Magmu máš radši. Mám. Nebudem sa tváriť, že nie, no. Magma je pre mňa opus Magmum. Celkovia v diskografii? Určite. Určite. Ja som asi nebol až taký fanúšik, musím povedať, Gojiri. A až s Magmou si ma získali naplno. Tak to opisujem podobnou trajektorii, protože ja som nebol až takový fanúšik Gojiri. Jako byl som, měl som rád, ale ne až takový fanúšik. A získal jsem to až teďka úplně s tou poslední deskou. S Magmou tak trochu. V čem ti Magma připadá lepší než ta novinka třeba? Je taká ucelenější, uh-huh. Viacej to plynie. Toto má tak nějako, že jsou tam výborné věci, ale nie je to album v pravom slova zmysle. Víš, co myslím, že silné věci, pokud si to dobře pamatuju, tak ty ukazuješ naprostej opak, co jsem ukazoval v recenzi a protože mi zase Magma připadala, že má singly, okay. Které plynou nějak. Mě právě, že plyně a pak tam jsou ty atmosférické věci, které rozvádějí tu mytologii, ty jazky. A to je na tomto pekné, že to každý počuje jinak, vidíš to. Mm-hmm. Byl taký vodný, letný a tento je taký zemitý, jo. Iný, džungľový, sepultúrovský viac. A jen to bolo viac, ja neviem, Pink Floydovské, neviem. Z Pink Floyd sa oháňa pri hoci ktorej metalovej kapele, ale taká tá zasnená atmosféra a to mi nejak viacej konvenovalo. Hmm. Ty tak koho máš na mám dát trojku teda. Daj. Mám tam Fear Factory. Môže byť, súhlasím s tým. Aggression Continuum. Veľa ľudí hovorí, že to je zbytočný, únavný, o ničom album, ale mňa to veľmi baví. Priamo až upokojuje. Absolutne bych nesúhlasil. Je to super. Řekl bych, trochu mi napadá taková analogie s loňskými Static X. V tom smyslu, ano. Že tam musela být obrovská, obrovská jako mravenčí produkční práce, jak to vlastně udělat, protože jedno samozřejmě menší než v případě Static X, protože tam se museli kombinovat nějaký dema z minulosti, kdo ví, jak to dopadne. V tomhle případě pořád byla vlastně nedokončená deska, kdo ví, v jakém stavu. Zpěvu z roku 2017. Tak, dema zpěvu dokonce. Paradoxně ten zpěv nakonec na té desce podle mě jako Barton nezněl tak dobře na desce podle mě hodně dlouho, takhle na sraně. A je to super upokojujúce, zároveň aj smutné, že tvária sa, že Aggression Continuum a pritom, a neviem, či budú niekedy niekde ešte pokračovať. Je to záhada celá. No, Dino teďka říká, že hledá nového zpěváka, nebo dokonce zpěvačku. To nemá zmysel. Jsem zvědav, jako samozřejmě genderová vyváženost je důležitá, ale zrovna u Fear Factory nejsem. Na to nie je nikto zvedavý. No. Zvedavý, Fear Factory je prostě Barton C. Bell. No, každopádně... To je jako, keby někdo vyhodil Store Vlastu Henicha. Či to se stalo? Okay. Tups.
Pro mě, prostě nezmysel. No. Pro mě ale třeba jako nejlepší deska od Mechanized asi. Což byla pro mě, což vlastně byla ta comebacková deska, kdy se zase dali ti dva dohromady. Pak přišly další desky, co šlo už podle mě trochu. Všetko, stále jsou to všechno variace na D-Manufacture, ale... Tak a ale strašně závisí na tom, vlastně v podstatě jenom na kvalitě těch jednotlivých písní. Člověk ví, co o tom má čekat, že to bude ta dystopie, Man versus Machine. A nakonec jenom záleží na kvalitě těch songů, což v tomhle případě super, můžu zmínit. Super, chválím tě. Koho máš na druhém místě? No dobře, tak jedu teda dvojku. Dvojka. A to jsou Architekti. Oh. For Those That Wish To Exist. To mám těž velmi vysoko. Tam jsem se vyjádřil, já jsem se vyjádřil poměrně dost, tak jaký názor máš ty na tu desku? Je to první album, který mám od nich rád. No, první album, já jsem jim velmi chcel prísť na chuť. Veľakrát jsem jich počúval, dlhé roky, však oni, já nevím, 2009-10, už týchto čias, jsem se jich snažil ľúbiť, ani naživo, ani s albumou to prostě nefungovalo a teraz urobili niečo. Podľa mňa po vzore kamarátov z Parkway Drive, že z Rammsteinovateli a je to super. Zvukovo, nápadmi, priamočiare, chytlavé, vynikajúci album. No a já jsem to udělal velmi chytře, protože ty si vlastně řekl všechno to, co já jsem chtěl říct, včetně toho, že tohle je první deska, kterou mám fakt od nich rád, takže můžeš říct druhé místo teďka to své. Moje druhé místo, které asi nikto nečaká, Mér. No. Kapela, kterou nikto nepozná. Koukal jsem na Spotify 2400 posluchačů, takže velmi, velmi zajímavé. Je to velký norský underground, který poznám vďaka kamarátom z metalopolis.net. Uh-huh. A nie je to ani metal, ťažko to nazvať rokom, je to niečo krásne, symfonické, neuveriteľné. 8 mladých ľudí, keď si pozriete ich fotku, vyzerajú ako šťastní jehovisti, neviem, ako by som to nazval. Jednoducho takto nevyzerajú naše obľúbené norské kapely. Ako vyzerajú títo krásni mladí ľudia a dvojhlasy súrodeneckej dvojice proste sa tam striedajú a robili to veľmi dlho a je počuť, že sú to vzdelaní, hudobne vzdelaní ľudia, ktorí sa s tým naozaj tak pohrali, že to sú tak nádherné aranžmány, tak nádherne urobené piesne, skladby, symfonické, sláčikové veci do toho, gitary. Ani neviem, k čemu to prirovnať, ale... Som sa chcel zeptat, co to je zhruba za škatulku? Ja neviem ani k čemu by som to prirovnal. Proste 8 mladých Nórov hrá symfonickú hudbu a spieva pritom krásne. Mér z Nórska. No vypočujte tak, si, odpadnete. Pokud sme mieli zmínit něco, co slyšelo asi veľmi málo lidí, tak splnili sme to. Tí, čo čítajú Metalopolis, to poznajú, tí, čo počúvajú Rádio FM, to poznajú. Spravil som z toho album týždňa aj v dennom vysielaní, to bolo. No a teď už to znají i všichni, kteří sledují Metal Shop TV, takže tvá mise velmi úspěšná. Mér. A teď řekni teda tu jedničku svou. Moja jednička, úplný opak Mér. Humanity's Last Breath. To je pre mňa, že keby sa ma niekto opýtal, Ujo Rudy, ako znie metal v roku 2021? Tu máš ty smrad. Humanity's Last Breath. Tu počúvaj, uč sa a tvoj život už nikdy nebude taký ako doteraz. To je niečo tak neuveriteľné. Muzikanti švédsky spriaznení s kapelou Vildjarta, tí istí ľudia, tak ako Vildjarta dotiahli ten djent do toho tál, rozmeru úplne neuveriteľne ohavným spôsobom to znásilnili, tak toto je ako, keď si predstavíš Mešugách v lese, obrastený machom, uzimený, chladný, black metalový, symfonický, neviem aký, ale stále tam cítiš ten Mešugách, tak to a ešte niečo viacej sú Humanity's Last Breath. To je tak temné, deadcore-ovo, dead metalovo, atmosférické, silné, že z toho ide neuveriteľná atmosféra, je to agresívne, zlovestné, fantastické. Poslouchal jsem, trošičku mi to evokovalo možná Car Bomb, v takové té, ani nechci říct, že to je sofistikovaný, spíš tak jako fakt jako složitá docela muzika. No. Strašně se tam střídají věci, jakoby rozházený do všech stran a pak nějak složený dohromady zase jinak. A funguje to a je to spolu, je to monolit. Velmi chladné, velmi dobré v letě.
A podle mě, Rudy, my máme nějakou asi jako mentální propojení, protože já jsem seděl doma a říkal jsem si, teď už to můžu říct, na prvním místě mám Gojiru, dal jsem jí 10 bodů z 10, takže to není zas takový překvapení, ale říkal jsem si, co jsem o té desce ještě neřekl. A doma jsem si říkal, řeknu o tom to, že kdyby ke mně přišlo nějaký děcko, tak mu řeknu, ty smrade, tady poslouchej, jak zní metal v roce 2021. Ano. Může být i tak, Gojira. No ale ty jsi mě teďka předběhl, takže to vypadá, že tady jenom kopíruju názory, což jako stejně kopíruju, ale to je jedno. Kopírujeme se navzájem. Ale jo, kdyby ke mně přišel nějaký malej chlapec a řekl by mi, Ujo Korej, co mi doporučíš? Co podle tebe je metal v roce 2021? Tak mu řeknu, tady máš Fortitude, ty smrade. Nelez mi na oči, dokud to nebudeš slyšet. A to mám z těchto jmemeček, toto, ty smrade. Ty smrade. Starý otec s vnoučikom, hej, ty smrade. No, Fortitude, no. Fortitude. Slyšel jsem ty singly, opět, stejný případ něco jako Cannibal Corpse. Rástlo. Říkal jsem si, super, co bude dál? A pak jsem si šel Hold On a Newfound. Hold On je super. Ten začátek, a Newfound a říkal jsem si, jo, tohle bude super. A je to super. Amazonia. A Gojiru teď potvrdili do Fora Karlin, takže se potvrzuje to, co jsme říkali, že z Gojiry se nám stává z té klubové kapely, kapela, která už bude mířit do větších prostor. A my si pozrieme Humanity's Last Breath v Bratislave spolu s Ginger v septembri. Doufám, že přijdeš opět robiť rozhovor s Ginger do tretice. Jo, a dohromady už asi 18, jo, to nevadí. Ale ľudia to chcú. A to si mi zase nahrál, protože nedávno jsem si říkal, proč by měl točit třeba 7. rozhovor s Ginger. Pak se podívám na ty čísla a říkám si, no protože lidi to chtějí. A víš, co říkal kdysi Michael Bay, režisér Transformerů a Skály a podobně? Já jsem tady proto, abych točil filmy, a ne proto, abych léčil rakovinu. To je silné. Já jsem včera prvýkrát viděl Kapitána Ameriku a velmi se mi to páčilo. Úplně toho prvního jako tu jedničku, jo? Já jsem vlastně viděl iba Avengers, keď už to bylo, že spojené, už spolu bojovali v lietadle a mi to nejak nedávalo zmysel, aj keď ma to bavilo, ale včera jsem viděl Kapitána Ameriku jednotku a bylo to krásné. Byl jsem z toho dojatý. To je to, kde byl nejdřív malý, vyrostl. Jinak se teda hodně divím, že ti nedávali Avengers smysl, když je to asi 24. díl v té sérii. 23 předtím si neviděl. Čiže a to jsme se zase dostali na ale. Pěkně jsme odbočili. Takže metal v roku 2021. Dali jsme to dohromady. Humanity's Last Breath, Gojira, velmi dobrý zástupcovia. Velmi dobrý ročník, Rudy, tentokrát už to dáme správně. Díky moc. Děkuji. Díky moc za tvou návštěvu v Praze, bylo to super. A vy nám určitě do komentářů napište svých top 5 nejlepších desek první poloviny roku 2021. Jsme zvědaví, snad jsme vás inspirovali. A mějte se krásně, sdílejte, lajkujte, odebírejte a čau. Nech žijeme to.